Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 2, cvičení 1, přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. No tak fajn, máme si prohlédnout, budeme si prohlížet. Co vidíme? Vidím 40 červených koleček a k tomu ještě přimalovaných pět modrých koleček, čili 40, napsáno zde, přimalováno plus 5 rovná se 45, čili 4 desítky, 5 jednotek, 40 plus 5. Podíváme se na druhý řádek, co tam vidím. Tak, jsou tam také 4 desítky, 40, ale jednotky už není plus 5, ale je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je to pravda? 40 plus 7, ano. K celé desítce 40 přidáme jednotky. 40 plus 7 rovná se 47. Co je na třetím řádku, tam se nám to trochu liší a je to trochu stejné. Je tam jiný počet desítek, 50, ale stejný počet jednotek jako v prvním řádku, takže to bude fungovat. Podobně 50 plus 5 rovná se 55. Výborně, nyní se podíváme na nějaké cvičeníčko, číselná osa. Tak první příklad 40 plus 1. Znázorním si prvního sčítance a přidám jednu. To jsem nepřidal, to jsem ubral. Doprava 41. Jedeme dál. 40 plus 3, 40 plus 3, rovná se? Už to slyším, 43. 50 plus 1, to je jednoduché. Já jsem byl rychlejší. 50 plus 9, 59, 20 plus 8, 28. No, to by jako trénink stačilo. A ještě se podíváme na jiné cvičení. Hra pro jednoho hráče. A už hledáme. Pexeso. 40 plus 6. Jaký je součet těchto čísel? Kdo najde správnou kartičku? 46. To bylo tady. 30 plus 7. Hledejte. A já už to mám. 37. 50 plus 5. Součet? 55. 30 plus 6. A já to nemůžu najít. Tady. 36, 20 plus 4 je hned vedle, 24. A pozor, součet 27. Z jakých sčítanců? 20 plus 7. 52. Součet 50 plus 2. Součet k příkladu 40 plus 3. 43 a už se blížíme do konce. 58 rovná se 50 plus 8 a toto platí. Takže fajn, já jsem to stihnul za 41 sekund. Vy možná budete rychlejší, ale co je důležitější, umíte k celým desítkám připočítávat jednotky? Tak jestli ano, tak jsem rád a dejte se do práce.